O pevnostech, mobilizaci a zradě. Betonová pevnost stojí za růstá keřem. I když byla připravena k boji, nepochlubla se výstřelem. Toho mlhavého večera 23. září, když šli muži z vesela bránit vlast jejich srdci nejmilejší. Natahovali drát, montovali ješky, nebyl to pro ně úkol těžký. Kulomety nabíjeli náboj z ocely, aby českou zemi s odhodláním bránili. Ropíky, jak říkalo se, našemu lehkému opevnění, po celém světě vědělo se, že Češi bunkry stavět umí. Milion a půl chrabrých mužů mělo bránit zemi proti německému zlu. Naše armáda měla sílu, několik set tanků LT-35. Pěchota nebyla pozadu s kulometem ZB-26. Nakonec nedošlo k boji, rozhodli to v Mnichově. Angličanům a francouzům nechtělo se dobité. Zrada rozneslo se po zemi, že naši spojenci nás podvedli. Dodnes stojí ti betonový obři, co si zradu pamatují, ať už v lese, v poli, u silnice nesmí upadnout zapomnění. Ty betonové monumenty, které první republiku pamatují, však je muži v odhodlání za vlast život položit.